vzhledem k tomu, že jsme brzo inkasovali tu červenou kartu, tak je to krásně, že jsme vyhráli 2-1. Dneska to bylo vítězství vůle a charakteru a tu druhou půli jsme to ukopali, ale jsem strašně rád, protože takovýhle velký vítězství už tady dlouho nebyl. Slávě má obrovskou kvalitu, má široký kádr a dneska nás neporazili, bylo jich o jednoho víc, takže my si to hrozně vážíme a byli jsme odměněni za tu tvrdou práci. S minima maximum a jsme dali jeden gol ze standardky, druhý z breaku, protože oni to hrozně vytahovali. Bořil byl vlastně až na křídle a tam měl hrozně volného prostoru, takže jsem rád, že jsme takhle utekli a že jsme vlastně do poločasu dali druhý gol a druhou půli už to byla válka a jsme byli o trošku důraznější. Tak já tam měl zvykle docela dost prostoru a pak jsem si říkal, že to zkusím na zadní, že stejně nemám co ztratit a trefil jsem to pěkně za tyč, takže jsem rád, že to tam spadlo konečně. Já ty góly tady moc nedávám, takže jsem rád, že dneska jsem dal dva, hlavně za ty tři body, protože po minulý sezóně my prostě si vážíme každého zápasu, každého vítězství a maká se tady na 100% a říkám, dneska jsme za to byli odděčeni. Tak ono, celý týden se na to připravujete a pak ve 20. minutě prostě se stane tohle, takže samozřejmě je těžký udržet ty emoce na úzdě a my tady máme prostě v týmu samý kluky, co chtějí vyhrávat a prostě když přijde červená karta ve 20. tak si říkáte, že je skoro po všem, ale naštěstí dneska to tak neplatilo a dneska říkám, jsme ukázali charakter. Tak v té druhé půle oni dominovali a my jsme jenom bránili, Laštý nás tam několikrát podržel. Obrana hrála na hranici sebeobětování a nakonec jsme to ukopali. Tak klobouk dolů, co on tady předvádí, protože v každém zápase vytáhne jeden nebo dva klíčové zákroky a hrozně nám pomáhá. Takže dneska ten zákrok, jak byl na zemi, to byl neuvěřitelný zákrok a la Dominik Hašek a za to děkuju. No.